To si takhle na svých cestách po amerických autech prohlížím v Tukaru, co nového mají, a potkám se tady s Mirkem Etzlerem. No jo, pro mě je docela jako čest, že jsem mohl nějakým způsobem se tady octnout vůbec, protože pro mě vlastně tahle ta krásná auta, která tady mají, tak byla vždycky takovým jako vzdáleným snem, ale možná vzdáleným snem taky proto, že jsem netušil, že jsou u nás takhle lehce dostupná. Jo. A dostupná vlastně jakoby v těch verzích, které jsou pro české řidiče důležitý, to znamená, že komunikují česky, že náhradní díly nejsou žádný problém, takže pro mě je velká čest, že se můžu mezi těmi to opravdu krasavci pohybovat. To mě na tom přijde právě hrozně zajímavé a fascinující, ta široká škála toho, co ten svět aut nabízí. Proč zrovna tenhle ten pro nás naprosto perfektní a vzrušující segment velkých amerických aut, protože pro tuhle část světa, řekněme si, docela atypické. No, je to pravda. Nicméně já mám pocit, že tady je plno lidí, kteří třeba žijou na horách, kteří mají třeba různý penziony v Krkonoších, v Jeseníkách, Beskydech, a od toho tady jsou třeba ty ramy, které jsou opravdu spolehlivé. Dokonce tyhle ty velikánské ramy, které jsou snad 5-6 v benzínu, tak se dají upravit na plynový pohon, pak žerou 8 litrů, což mi přijde jako na takovýhle mastodonta, který je jednak výkonný, jednak pohodlný. Já vždycky říkám, že to je takovej dříč ve smokingu, jo. Protože to vybavení, ten interiér toho auta za tu cenu, kterou to má, je prostě podle mého soudu úplně s jinýma značkama nesrovnatelný. Jo. A druhá věc je, lidi mají rodiny velký. Mají rodiny, když je jedna hory, tak dneska de facto já mám malýho syna. Bolek Polívka vtipně říká, že máme tak líný děti, že jsme si museli vyrobit vlastního vnuka. Jo. Takže já mám malýho syna a když dám do běžného auta kočárek, dám tam nějakou skládací postýlku, tak už de facto tam skoro žádný místo není. Jo. Když to tyhle ty Ameriky nabízejí prostě velmi prostorní kufry, které jsou pro rodinu, my máme jedno dítě, jo, ale když máte třeba dvě nebo tři děti, tak jsou vlastně jakoby nepoužitelné na nějakou delší cestu. Mirku, mě mluvíte z duše, protože mám ten životní záběr trošku větší, takže mám 3 děti se 2 ženami, takže už také začínám přemýšlet o nějakém takovém velkém autě. V Tukaru těch amerických značek je trochu víc. Která vám je nejblíž? Typově jaké auto a proč? Hele, já jezdím Cadillacem, nejdřív jsem používal teda XT5, teďka to je XT4. Pro mě ty auta mají několik velkých výhod. Jednak je to poměrně silná motorizace těch aut a já se poprvé v životě vlastně dostávám do situace, že předjíždět na okreskách je pro mě bezpečný. Což si myslím, že je strašně, nejenom, že tam je teda celá řada těch bezpečnostních prvků, ale to auto prostě, když se na něj šlápne, tak umí vrazit. Jo. Pochopitelně, že může být taková panika z toho, že to má větší spotřebu, o něco má. Jo. To je sice pravda, ale když člověk je citlivý řidič, tak se vlastně jakoby v té hmotnosti toho auta dostane na úplně běžnou spotřebu jako jiných velkých automobilek. Já jsem moc rád, že vlastně ten Cadillac, o kterým já jsem neměl ani ponětí, protože jsem vždycky znal Cadillacy z těch amerických filmů, zejména 70. 80. let, kdy to byly tyhle ty luxusní limuzíny, tak jsem netušil, že oni dělají SUVčka. A že ty SUVčka jsou prostě, jak jsem říkal, pohodlný, bezpečný, rychlý. A musím říct, že já jsem předtím jezdil jiným velkým SUVčkem a teďka bych neměnil, protože to považuji za jednak v té konfrontaci cenový s těmi jinými, řekněme, top značkami, protože já americké auta považuji jako top značky, jo, tak jsou mnohem dražší. Mnohem dražší, jako jejich pořizovací cena je někdy 2x, někdy 3x vyšší, než je tohleto. A pro mě je taková jakoby radost, že můžu občas o nich promluvit v tom, že by to chtělo odmýtizovat. Jakoby těmi mýty zavalený americký značky, o kterých si lidi myslí, že jsou vlastně pro Evropu nedostupný nebo nepoužitelný, tak to zcela jednoznačně není pravda. Jsou dostupné velice snadno, ostatně pojďte se také někdy do Tukaru přesvědčit. Často se s oblibou ptám, jestli moře nebo hory. Mirku, my o vás víme, že to jsou převážně skály, takže když nám to takhle pracovně na nějakou dobu odpadne a vy dostanete možnost naložit ty věci třeba do té ramovky 1500, tak kam byste vyrazil? No, já to mám celkem jednoduchý. A co se týče lezení, tak já jezdím vlastně už de facto jenom do Adržbařské skal, ale pravdou je, že třeba v tom ramu tam se vejde úplně všechno. Jo. Tam je to, nehledě na to, že je ta nákladová plocha oddělená od té kabiny,
To znamená, že když člověk přece jenom na tom pískovci něco umaže a takhle, tak tam se to dá potom umýt, protože to je jakoby velmi lehce udržovatelný. Ale i kdybych třeba jel do vysokých hor, tak se rozhodně takovýho horama půjčím, protože tam se mi vejde úplně všechno, protože přece jenom na tom pískovci potřebujete lezečky, sedačku, nějaký karabiny, lano, ale do těch vysokých hor potřebujete stán, spacák, nějaký teplý oblečení, mačky a celou řadu dalších těžkých věcí. A já teda vím, že ten ram, že dokáže taky utáhnout loď, takže pro fanoušky nějakých takových člunů je to fantastický, protože je to auto, který utáhne de facto úplně všechno, jo. Nevím, jestli tank, ale věřil bych tomu, že jsem optimista. Nicméně zase se bavíme o tom, že tohle to obrovitánský, silný, krásný auto a pro mě teda luxusní auto, jo, protože ten interiér je snad ve standardu udělaný v kůži, ale jako v kvalitní kůži, tak je to takové cestování třeba za adrenalinem, za dobrodružstvím, ale ve velmi vysokém komfortu. Takže vlastně i po praktické stránce naložit děti, naložit řadu náčiní, ale třeba i stan, nebo se dá přespat v tom autě? No, v Ramovi můžou přespat lidi určitě v té korbě, pokud jsou trošku menší, než jsme my dva. Když samozřejmě v případě nějaké nouze s malým klukem už taky lezete na skály? No, on má 2 roky, jo. Takže on... Nikdy není dost brzo. Nikdy není dost brzo, to je pravda, že Adam Ondra začíná snad 2,5 letech. A já s ním začínám chodit na umělou stěnu. A takže on tam tak jako různě chytá. Tam je to doslova lezení po 4. Přesně tak, ale tam se někde chytne a udělá už první kroky. Tak já doufám, že z něho vychovám člověka, který jednou za čas, dejme tomu za těch 16-17 let, si nějaký takovýhle větší auto pořídí a bude jezdit na ty hory sám. My už přece jenom nám ty šediny trošku přibývají s věkem, takže u těch malých dětí dokážeme ještě víc ocenit to, jak oni obohacují svět, takže já vám přeju hodně krásných chvil s dětskem. Já moc děkuju, já teda musím říct, že jsem na to už zapomněl, protože mé druhé nejmladší dítě má 22 let a pro mě je jakoby ten můj syn, který se jmenuje Samuel, tak to je kluk, který mě ukazuje věci, na které jsem zapomněl. Jo. A já mám pocit, že to je taková dobrá paralela vlastně k těm americkým autům, že jsme možná zapomněli na to, že je třeba se podívat i někam jinam, že je třeba rozšířit si obzor, protože přicházejí pořád nový a nový zajímavý věci. A to, co mi dává Samuel, tak paralelně teda samozřejmě trošku v jiný kvalitě, ale ve velmi vysoké kvalitě mě dávají teďka i ty americké auta. Život nabízí spoustu krás a to asi největší jsou právě děti. Čím víc dětí, tím bohatší život. Pokud máte obavy, že to nemáte kam naložit, přijďte se podívat do Tukaru, protože si myslím, že tady najdete něco, co určitě užijete. A co je ještě zajímavé, je to, že tady zrovna v Tuklatech, Tukar, Tuklaty, jsou lidi, kteří vám úplně všechno vysvětlejí. Nemusíte se bát třeba těch cen, které jsou u nějakých speciálních jako sportáků, protože vždycky ta cena se dá nějakým způsobem dát dolů a servis, který tady je, rychlost, kterou tady najdete a erudovanost a laskavost toho personálu je skvělá, takže Tukar, Tuklaty určitě. Zkrátka dostupnost lepší a větší pro americká auta, než jste si kdy dokázali představit. A prosím, nebojte se Ameriky.